tyhle ty lenkerky MMA, že jsem to dělala s čočkou, to znamená, že jsem měla čočku, kterou jsem nakoukovat, aby jsme viděli, které já prostě rozpadlo, které ne. Budu potřebovat krabičku, budu potřebovat teda ty bonbony a tušku, aby si něco zapisovala. Tyhle ty, když se všimuje, ta lenkerka nebo ten bonbon na jedné straně je napsáno no a na druhé straně není nic. A mi to slouží k tomu, že jakmile se objeví tohleto písmo k M, to znamená, že to jádro se rozpadne. Takže kolem 200, takže vidíte, že vždycky se říká, že kolik máte těch jader 400, tak vždycky poločas rozpadu, že se polovina těch jader rozpadne, jo, takže zůstane fakt těch 200 původní. A když to uděláme, ty 200 kusem, a zase, jo, budu. Dávejte pryč, který se rozpadly, ty označení, teda to jádro jsou rozpadlá teda ty jádro. A zůstaly nám tam